spravedlnosti, života a nepomíjivosti ve společenství s Bohem. V závěrečných verších 21 až 24 druhé kapitoly se autor vrací k řeči bezbožných a posuzuje jejich úvahy tím, že prohlubuje svá slova. Zatímco úsilí o spravedlnost umožňuje prohlédnout, zlo vede k omylu a zaslepuje. Boží plán spásy je na konci druhé kapitoly označen jako tajemství. Podobně jako už v knize proroka Daniela a v kumránských textech. Je dostupný jen ve zjevení a dosahuje svého cíle v průběhu dějin i ve smrti. Bezboží se vyslává v tvrzení spravedlivého, že je božím dítětem a Bůh ho zachrání.